Hnedle, v pokoji už voní jedle. A tak zase po roce máme svátky Vánoce. Stromeček si nazdobíme a dárečky rozbalíme. Přejeme vám pevné zdraví, jen třpítivé hvězdičky a hodně dětí. My jsme přece jenom vaše nejmilejší dětičky. Písničku vám zaspíváme a Vánoce přivoláme. Takže já vám chci moc poděkovat za celý náš tým školičky Motýlek a barevné školky. A chceme vám moc popřát krásné Vánoce, klidné svátky, pevné zdraví a přichytali jsme si pro vás písničku Vánoce, Vánoce přicházejí a poprosíme vás, jestli byste nám pomohli zpívat. Děkujeme. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Starý věda říci nedá, kluče o stůl před síni. A pak věda marně hledá kapra pod skříní. Naše teta peče léta na Vánoce Vánočku. Nereptáme, aspoň máme něco pro kočku. Je Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Tak to je všechno. Ale některé děti byly tak překvapený, že jo? Že úplně zapomněli, co se děje tady. Bylo to krásné. Úplně jako spíš třeba Maxíka takhle vůbec neznáme. No? Tohle dítě, to je naprosto jako klidová poloha, kterou on normálně nemá. Jako. Takže asi o něm měl. Tak, oni si pro vás připravili dárky, takže vám je teďka donesou. Tady si dáme, no? Majo, dáš mi to? Majo, já to dám pak mamince. Marian, to je